afternoon, dear ambassadors, ladies and gentlemen, esteemed guests. Jmenuji se Marta Smolíková, jsem ředitelkou knihovny Václava Havla. Dovolte, abych vás tady přivítala při zahájení evropských dialogů Václava Havla. Začínáme touto první akcí, kterou jsme nazvali Občané, moc a demokracie v evropské krizi, Pražská konference. Evropské dialogy Václava Havla jsou mezinárodním projektem, které mají podpořit diskusi o otázkách, které určují směr, kterým se vydá současná Evropa, a budeme hovořit také o duchovním dědictví Václava Havla. Inspirujeme se především známým esejem Václava Havla Moc bezmocných. Tyto evropské dialogy Václava Havla by chtěli těm bezmocným poskytnout platformu, kde se mohou vyjádřit, a tím chceme vlastně posílit jejich pozici v Evropě. Je důležité říci, že tato konference je organizována neziskovou a nevládní organizací Knihovna Václava Havla, která pečuje o dědictví Václava Havla. Neprovozujeme ani nedodržujeme žádnou oficiální evropskou politiku. Chceme pouze vytvořit platformu. Naše knihovna provozuje knihovnu, digitální archiv, skládá se z 28 tisíc položek, dokumentů, knih, videí a jiných dokumentů spojených s Václavem Havlem jako umělcem, autorem, občanem a disidentem a také prezidentem. Většina našich dokumentů je k dispozici na internetu. Zveřejňujeme, vydáváme knihy, organizujeme akce, kde se setkávají představitelé kultury, filozofie, politiky. Jedná se o diskuse, performance určené různému publiku. Tyto akce se konají v prostorách, kde zanechal stopy Václav Havel, a na naše akce chodí novináři, myslitelé, mladí lidé a další. Vytvořit takovýto prostor pro přemýšlení a diskuse bylo přáním Václava Havla. Naše centrum, naše knihovna organizovala už celou řadu akcí týkající se Evropy, jako například Evropská identita a reflexe v České republice a mnoho dalších. Chtěla bych při této příležitosti zmínit také cenu lidských práv Václava Havla, která byla vytvořena loni, za to, že Václav Havel se tolik zasloužil o lidská práva. U této příležitosti jsme zorganizovali mezinárodní konferenci nazvanou Svoboda není zadarmo. Nominace do této soutěže jsou celosvětové. Nakonec cenu získal Aleš Bělický z Ukrajiny. Lhuta pro podání nominací je 30. dubna letošního roku. Tento náš projekt znamená spolupráci s jinými orgány a bude pokračovat v dalších městech. V současné době se připravuje akce v Brugách v Belgii a budou se konat další akce v různých městech Evropy, některé zaměřené na studenty, středoškoláky a také na další publikum, ze které se zajímá o evropské otázky. Tato první konference bude brzy zahájena první panelovou diskusí. Budeme hovořit o postavení občanů, budeme hovořit o znovu objevení evropského projektu, budeme hovořit o tom, jakou Evropu a jakou demokracii chceme. To bude dnes a zítra začneme jednáním na téma Evropa a limity občanské společnosti od konsenzu k konfliktu. A čtvrtá sekce bude nazvána Federalismus Amerika versus americký versus evropský způsob. Dovolte, abych poděkovala zastoupení Evropské komise v České republice, Vyšehradskému fondu Evropskému parlamentu a informační kanceláři parlamentu, nadaci Forum 2000, centrum DOCS, který nám umožnil organizovat tuto konferenci. Chci poděkovat kolegům Veronice, Pavlovi, Danielovi Rexovi, Adele Wolfové a Daniele Redkové z DOCSu.
za to, že zorganizovali tuto akci. Chci poděkovat Žaku Rupníkovi a Janu Macháčkovi, kteří jsou členy Rady knihovny a určili vlastně obsah programu dnes a zítra, a také našim zahraničním partnerům Hungarian Europe Society z Bratislavy, Stefan Boutary Foundation z Varšavy a Institutu pro veřejné záležitosti z Bratislavy a International Education Debate Association z Amsterdamu. A také děkuji velmi panu Pavlovi Seiftorovi, který pracoval pro Václava Havla, když byl Havel prezidentem, a pracoval také jako velvyslanec v Londýně. Pavel Seifter přišel s nápadem uspořádat tuto konferenci a udělal z toho konkrétní projekt. A samozřejmě chci také poděkovat všem našim vystupujícím. Vážení pánové velvyslanci, dámy a pánové, hosté, demokracie v evropské krizi je nejenom součástí názvu této konference, ale je to také i konkrétní fakt. Podívejme se na tragédii na Ukrajině. Cítíme se skutečně bezmocní. Na začátku této konference dovolte, abych připomenula Václava Havla a jeho projev přesně před 10 lety v Kyjevě 21.2.2004. Jednalo se o konferenci o Ukrajině v Evropě a ve světě. Přeji vám dva užitečné pracovní dny. Děkuji vám. Dámy a pánové, vážení přítomní, síly přírody mi znemožnily být fyzicky s vámi, ale o to víc jsem s vámi svou myslí, svým duchem. Považuji vaši konferenci za nesmírně důležitou a jsem si jist, že přinesla mnoho zajímavých výsledků a že bude mít i určitý politický dosah. Proč si myslím, že je takto důležitá? Protože se mi zdá, že běží nejen o budoucnost Ukrajiny, ale běží o samou strukturu budoucího světového pořádku. Vše nasvědčuje tomu, že svět vstupuje do fáze takových větších regionálních seskupení. My vidíme, jak se Evropa například integruje nadstátních seskupení, založených ovšem na demokratických principech, a že ta celosvětová globální planetární spolupráce v budoucnu bude založena, bude mít smysl právě na rovnoprávných vztazích těchto různých celků. A v této situaci se mi zdá, že je nesmírně důležité, aby Ukrajina byla opravdu svébytnou entitou. Je to země s bohatou historií, kulturní tradicí, země veliká, země s velikou budoucností. Zdá se mi, že je nesmírně důležité, aby tato země dokázala sama svobodně a nezávisle se rozhodnout, ke kterému z těch rýsujících se budoucích světových regionálních seskupení patří. Zdá se mi, že se musí naprosto demokraticky o tom rozhodnout. A pakliže se rozhodne být ucházet se o členství v Severoatlantické alianci, v Evropské unii, pak musí mít absolutně otevřeny všechny dveře tímto směrem a ta Evropa by měla jí poskytnout maximální pomoc. Je možné, že Ukrajina bude ještě dlouho samostatným solitérním celkem, podobným, jak možná je, či bude v brzké době Indie. Je možné, že bude i chtít patřit do jiného velkého regionálního seskupení. Ať tak, či onak, myslím si, že o to může rozhodnout jen a jen ona sama, že o to musí rozhodnout svobodně a že mluvíme-li o těchto regionálních možných budoucích seskupeních, pak tím nemáme na mysli a nesmíme mít na mysli to, co se nazývalo dříve, nebo ještě dodnes se nazývá sférami vlivu, zájmovými sférami. Ukrajina je, abych
tak řekl, v zájmové sféře tohoto světa. A jak se rozhodne, po jakou cestu se rozhodne, je její věcí. A toto její rozhodnutí by mělo být všemi respektováno. Já pevně věřím, že Ukrajina bude posilovat v nadcházející době svou nezávislost a že se dopracuje svobodně ke svému rozhodnutí o své budoucnosti. A věřím, že na této cestě jste jí pomohli i vy, účastníci této konference, mezi nimiž mám mnoho osobních přátel, které tímto zdravím. Nyní bych ráda vyzvala pana Pavla Seifta, který zahájí tuto konferenci. Dobrý den, dámy a pánové. Mám pro vás dobrou zprávu. Centrum DOCS je plné až po strop. Špatná zpráva je, že ten, kdo by chtěl ještě přijít, tak už nemá šanci. Měli jsme trošku problém s tím, jak tady uspořádat vystupování, v jakém jazyce. Říkalo se, že bude o tom referendum a že nakonec bude evropským jazykem pro všechny čeština. Ale to referendum ještě neproběhlo, takže budeme používat angličtinu. A to je dobrá zpráva pro Francii a pro Francouze, protože jedině angličtina bude zkažena všemi Evropany. Včera nebo předevčírem mi volal Martin Butora z Bratislavy a řekl, jak to můžeme udělat, organizovat konferenci, zatímco na Ukrajině se do lidí střílí. Byl to skvělý nápad knihovny, že nám tady ukázali toto propojení časem a ukázali nám přímo Václava Havla. Myslím si, že odpověď tu vlastně nemáme, ale pocit bezmoci je velmi osobní pocit pro všechny, koho to zajímá a kdo si myslí, že někdo by měl být činěn odpovědným za to, co se děje kolem nás. Tato konference je pouze začátek, preludium k celé sérii dialogů. Doufáme, že tyto dialogy budou mít otevřený konec z Prahy do Brug, do Berlína, do Varšavy, do Brna, dokonce Sarajeva v nejbližší budoucnosti a potom dále a dále. Máme 28 evropských zemí, členů Evropské unie. Tyto dialogy by měly probíhat takovým způsobem, aby navzájem propojovaly. Evropa je vlastně určitým způsobem pořád rozdělena. Rozdělena rozdělujícími diskurzy. A pokud diskursy tisku, politiku a veřejnosti budou udržovány v rámci národních hranic, pokud to tak bude, tak bude velmi obtížné postupovat v Evropě dále a řešit tu či onu krizi. Velká naděje toho projektu spočívá v tom, že bude hodně mladých lidí, kteří se do těchto dialogů zapojí a my jsme se rozhodli pro formu evropských
diskusí Václava Havla. A všechno bude probíhat v diskusních klubech a asociacích po celé Evropě. Tato konference pro mě poměrně překvapivě přitáhla docela velký zájem. Pokud bychom mohli uspořádat více takových akcí a pokud by ten projekt dialogu byl skutečně zajímavý, tak si myslím, že budeme skutečně moci říct, že jsme pracovali dobře. My nenajdeme možná odpovědi. Chceme spíš najít způsob, jak diskutovat a zapojit do těchto diskusí občany, zapojit do celého procesu občany, protože tady je nějaká chyba, tady právě začíná ten pocit bezmoci, když někdo neví, co dělat, jak to dělat, koho se zeptat, komu něco říct a kde. Takže já si pro sebe přeji, aby tento projekt tomto pomohl. Nyní dovolte, abych požádal pana Žaka Rupnika, který převezme po mně slovo. Žak Rupnik, určitě ho většinou znáte. Víte, že pracuje v Paříži, v Brugách a v dalších městech po celém světě vlastně. A jedno z míst, které si vybral jako domov, je Praha, což je pro nás dobře. Náš dialog bude pokračovat i v Brugách, kde Žak vyučuje a doufám, že potom ty dialogy dorazí také do Paříže. Takže prosím, máte slovo. Ta myšlenka, že zorganizujeme sérii evropských dialogů Paříž, Berlín, Sarajevo, to je velice důležité. Myslím si, že další by mělo být v Kyjevě, pokud to podmínky umožní. Ale je jasné, že tam evropská diskuze směřuje. Jsou konference, kde uslyšíte vždycky projev sponzora. Tady nic takového nemáme. Možná bychom si měli něco říct o našem mentorovi. Už jste slyšeli Václava Havla, jak se vyjadřoval k situaci v Kyjevě. A já se pokusím velmi stručně zahájit naši diskusi tím, že se podívám na to, jak některé Havlovy myšlenky mohou být relevantní pro naši současnou nynější krizi. Znáte určitě ten slavný Masarykův text. Bylo to v roce, potom Pavel Kosík také se k tomu vrátil. Je to tedy téma, ke kterému se čeští intelektuálové rádi vrací. Máme tady vlastně dvojí krizi. Krizi uvnitř Evropské unie a pak periferní krize na naší okamžité periferii. A to je vlastně dvojí výzva, jak se vypořádat s touto dvojí krizi, dvojí výzvou. Václav Havel o tom říkal zajímavé věci, vyjadřoval se k oběma případům. Já jsem vlastně chtěl něco říci více o Kyjevu, ale vy jste ho slyšeli. Jediné, co mohu dodat, je, že jsem s ním hovořil přesně v té době, v únoru 2004. A pak jsem to zveřejnil ve francouzském deníku Le Monde a tam se říká něco jako, já jsem se zeptal, to, co vidíte v Kyjevě, vidíte to jako remake roku 89, sametové revoluce? A on řekl, no, když vidíte lidi na hlavním náměstí a jsou odhodláni tam zůstat, jak dlouho je třeba, aby vláda odešla, tak ano, tam je paralela, ale je tady jeden zásadní rozdíl. 89 byla revoluce proti komunismu. Oranžová revoluce je revoluce proti postkomunismu. A já jsem se zeptal, a co teda je postkomunismus, jak to definovat? A on mi dal stručnou definici, nejstručnější. Je to směs autoritářského režimu a mafiánského kapitalismu. Je to stručné, ale myslím si velmi, velmi relevantní. A on potom
samozřejmě zdůraznil hlavní roli Ruska. Řekl, hlavní problém Ruska je, že oni nevědí, kde končí, neví, kde jsou jejich hranice. A pokud bude tato nejistota, může být nestabilita, konflikt a podobně. A Ukrajinci a ukrajinská otázka, jak tady říká, je důležitá z hlediska těch regionálních uskupení, z hlediska toho, že se mění mapa Evropy. Nemělo by to být změněno silou, ale volbou. A v tomto smyslu řekl, já ho samozřejmě parafrázuji, on to takto nevyjádřil, ale řekl, ukrajinská otázka se stala ukrajinsko-evropskou. A odpověď na tuto otázku je, že to musíme nechat na Ukrajincích. Když Havel zahajoval evropské partnerství, tak to vlastně bylo následné a byl to vlastně test Evropy, zda Evropa dokáže šířit své hodnoty, zda dokáže podpořit demokracii. A skutečně se na to musíme dívat jako na test Evropy jako aktéra. Můžeme zatím nechat otazník a jsem si jist, že v diskusi se v některém okamžiku k tomu ještě vrátíme. A druhá otázka, druhé havlovské téma, které je relevantní pro naši konferenci, je otázka občanské společnosti. Evropský projekt byl velmi elitním projektem. Z historických pochopitelných důvodů se prostě takto vyvíjel jako projekt elity. Něco, co přišlo ze zhora. A to, co prožívali disidenti a lidé jako Havel a jiní ve střední Evropě zažili a čím přispěli, bylo to, že evropská dimenze musí vyrůstat ze zdola. To znamená, týkalo se to také evropských disidentů za starých časů, ale týkalo se to také širšího hlediska takzvaného helsinského efektu nebo Helsinky ze zdola. Jinými slovy, máme evropský řád založený na stabilitě a rozdělení a vy uvedete myšlenku lidských práv jako zásadní otázku v dialogu Východ-Západ, v diplomacii a uvedete ji jako disidentské hnutí a oni, disidenti, vlastně přeformulovali helsinské paradigma a já si myslím, že to je to trvalé dědictví, že neexistuje mír v Evropě bez lidských práv, že neexistuje détente mezi Východem a Západem, pokud zároveň Jaruzelský zavede vojenský režim v Polsku. A teď máme vlastně vojenský režim nebo vojenské pravidla v Ukrajině. To je ta paralela. A pak je tady ta myšlenka, že máme evropský trh, máme evropské právní normy, které sdílíme, ale nemáme transevropskou občanskou společnost nebo evropský veřejný prostor. A to je paradox. Ten paradox by byl, kdyby před rokem 89 jsme měli intenzivní dialog mezi intelektuály na východě a západě a bylo to za podmínky nesvobody. Bylo to tedy velmi složité, ale bylo tady intelektuální zapojení. A paradoxně po roce 89 jsme ztratili toto momentum. Máme svobodu mluvit, svobodu cestovat, ale jako bychom ztratili ten obsah. Vyhýbáme se tím palčivým otázkám, pokud nenastane taková věc, jako v současné době Ukrajina. Takže to byl druhý havlovské téma, že nelze mít udržitelný evropský
projekt, pokud to není vybudováno na evropské občanské společnosti, pokud tady není sdílený evropský veřejný prostor. A můžeme samozřejmě o tom diskutovat dále na konferenci. A třetí téma je velmi aktuální havlovské téma. Viděli jsme v krizi eura. Někdo si myslí, že se věci prostě mají odhalovat, a jiní, kteří odhalovat a změnit, a někteří jiní, kteří říkají, že se musíme více integrovat. A objevuje se tady znovu ten duch federalismu. Samozřejmě diskuse o federalismu běží od úplného začátku, od otců zakladatelů, kteří v něj věřili, ale nechtěli to říci. To byl takový skrytý federalismus. Potom finanční krize a naši lídři jakoby přijímali ad hoc řešení, která je tlačí tím federalistickým směrem. Takže to bylo jakoby nechtěný federalismus Sarkozyho a Merkelové. A teď tady máme otázku, jak změnit významně politický systém Evropské unie. To je na programu. Neříkám, že tam směřujeme. Ale tady je Havel také zajímavý, protože on řekl, já nemám problém se sdílenou suverenitou. V dnešním světě je to naprosto samozřejmý počáteční bod, nejenom pro malé státy jako tehdy Československo nebo Česká republika, ale i pro zbytek Evropy v tomto globalizovaném světě. Ale s čím měl problém, byla myšlenka, že dáme dohromady hrozbu suverenity s hrozbou identity. Euroskeptici vždycky říkali, suverenita i identita je ohrožena. A Havel vždycky říkal, kdo ohrožuje naši identitu? Kdo z Evropy ohrožuje naši identitu? Nikdo. Takže nechme identitu stranou a pojďme diskutovat explicitně otázku demokratické legitimity evropského projektu, a tam se vlastně otevřeně přihlásil k federalismu v 90. letech, kdy vlastně ještě, nebo kdy o federalismu v Evropě nikdo nemluvil. On byl tím, kterým o tom mluvil při několika příležitostech. Jednu si pamatuji velmi dobře. Myslím, že Pavel Fischer byl také v Paříži, kdy Havel přednesl projev ve Národním shromáždění a řekl, Evropa potřebuje ústavu, stručný, krátký text, všem srozumitelný, který by řekl, proč to děláme, jaký je význam toho projektu a jaké jsou hlavní kompetence. Tedy jasné, pochopitelné, stručné. A vzpomínáte, co jsme dostali? Tisíce stránek nepřečtitelného textu, který mimochodem nikdo nečetl a bylo to i odmítnuto. A on řekl, my potřebujeme něco takového a potřebujeme federalizaci a parlamentarizaci evropského projektu. Takže to je skutečně to, co řekl. Ano, pokud chceme federální projekt, bude to demokratické, demokraticky legitimní, dokonce nabídl nebo hovořil o dvou komorách, Evropský parlament a další komora, kde by byli zástupci z národních parlamentů a tak dále. Nebudu předbíhat, budeme o tom diskutovat zítra. Já jsem tady jenom chtěl naznačit, že ty tři havlovská témata jsou vlastně ve středu našich zájmů, jsou vlastně tím, o čem hovoříme dnes, když hovoříme o té dvojí krizi uvnitř a na prahu Evropy v Ukrajině. A možná se mnou budete souhlasit, že když se díváme na současnou krizi, tak těžko můžeme mluvit něco lepšího, než se znovu podívat do Havlových knih. Děkuji. Thank you, Jack. Děkuji, Žáku. Nyní bych chtěl uvést hlavního řečníka Petra Pinharta.
Petr Pithart, českým politikem, politologem, právníkem a má za sebou dlouhou minulost. Pohled na tuto problematiku z mnoha úhlu, od zhora, od spoda jako disident za minulé doby a také jako někdo, kdo skoncoval několikrát s politikou a potom se znovu do politiky pustil. Petr Pithart byl úzkým přítelem a spolupracovníkem Václava Havla. Byl jedním z nejznámějších disidentů posléze, ale naštěstí nebyl tak známý tehdy, takže mohl odvádět tu práci, která nebyla oficiálně přijímána. A my jsme požádali Petra Pitharta o hlavní projev na hlavní téma naší konference. Dobré odpoledne, všichni vzácní hosté, dámy a pánové, milí přátelé. Bylo to tak, že iniciátor této konference Pavel Saitl mě oslovil, abych konferenci uvedl touto řečí. To je veškerý můj mandát, nemám žádné jiné pověření, jsem, jak už zmíněno, mimo politiku, budu mluvit jenom za sebe se všemi riziky, které to obnáší. Se všemi riziky za možná vyhrocené formulace, anebo i za možné omily. Je v tom celá má politická zkušenost za poslední čtvrtstoletí a jsou v tom taky i mé pocity. Přiznávám se k tomu, někdy jsou pocity hodně důležité. Evropské dialogy Václava Havla začínají v prostorách, ve kterých jsme ho mnozí jeho přátelé a spolupracovníci viděli naposledy. Bylo to 2. října 2011. Tušili jsme, že je to spíše než oslava narozenin, rozloučení s ním. Tato silná osobní vzpomínka mě dnes zavazuje nepokoušet se tu za každou cenu vydolovat z textu a projevu Václava Havla nějaký bezprostředně použitelný recept na řešení současné krize legitimity Unie. Přečetl jsem v minulých dnech všechno, co kdy na toto téma Václav Havel napsal nebo pronesl. Najdeme v těch textech silnou obhajobu evropské integrace a nelítostnou kritiku české malověrnosti a ustrašenosti před vnějším světem. Ale ani v jeho věhlasné eseji moc bezmocný není návod na to, jak dnes přiblížit Unii občanů, kteří budou zanedlouho volit, anebo také nevolit, do Evropského parlamentu. Problém totiž dnes nejsou Havlovi bezmocní, ale hostejní, dezorientovaní a nedůvěřiví občané současné Unie. Přitom předpokladem všech použitelných receptů na nápravu současného krizového stavu jsou takoví občané, kteří dokáží své starosti o to, co přesahuje jejich soukromé zájmy, sdílet s ostatními. Hustá tkáň občanské společnosti byla Václavu Havlovi předpokladem demokratické politiky domácí i evropské. Byla jeho hlavní starostí jako politického myslitele a posléze politika. Může se to leckomu s Havlovým myšlením méně obeznámenému zdát banální, jako rada malopraktická,
Občané, buď aktivní. Občané, buďte aktivní. Ve skutečnosti tu jde o velmi nesamozřejmý a přitom praktický předpoklad. Protože aktivní občan předpokládá existenci občanské společnosti, civil society. Jak by Václav Havel znovu řekl, co možná husté tkáně asociací všeho druhu, síť, ve které každý zájem, co možná každá starost, přesahující obzor každodenních privátních zájmů, najde svoje místo, svoje místa. Mimo toto nesamozřejmé prostředí, mimo pracně a důmyslně budovaný a ochraňovaný veřejný prostor, je aktivní občan pouhý pomysl. Kdyby totiž dnes šlo jen o krizi legitimity orgánů Unie, institucí Unie, kterou zanedlouho nejspíše potvrdí nízká volební účast ve volbách do Evropského parlamentu, kdyby tomu tak bylo, museli bychom přemýšlet o způsobech konstituování a pravomocí těchto orgánů a hledat právě tam nějaká pochybení a nějaké způsoby nápravy. Krizi legitimity prožívají však, jistě, že ne ve stejné míře, i demokratické orgány většiny členských států, řekněme národní parlamenty. Mluví se už dlouho o krizi demokracie, především o krizi politického stranictví, onoho předpokladu politického pluralismu a svobodné soutěže o podíl na moci a odpovědnosti. Krize legitimity se v Unii projevila obzvláště varovně v devalvaci institutu referenda. Opakování irského referenda, protože irští občané rozhodli zprvu špatně, je přece skandál. Nedávno z Bruselu zapovězené referendum v Řecku je poslední skandál, skandál na druhou. Tehdejší řecký premiér se za ten nápad s referendem musel poroučet. Přitom by jistě mnozí politici evropští i politici členských států dokázali najít dobré důvody podstoupit raději takový skandál, než malér začínajícího rozpadu struktur eurozóny. S tím se ale přece nelze smířit. U nás v České republice se tato krize stranictví projevila mimo jiné tím, že v posledních volbách uspěla dvě hnutí, která se teprve dodatečně budou, doufejme v to, pokoušet vybudovat svoji demokratickou strukturu, aby bylo možné mluvit o legitimitě jejich vedení. Zatím fungují jako uskupení, která stojí a padají se svými vůdci. Ne předsedy, ale vůdci. Jedno hnutí je nepostradatelným členem vládní koalice. Druhé se hlásí k tomu, že parlamentní demokracii by bylo záhodno co možná nahradit přímou demokracií, jakýmsi referendem, kdykoliv a o čemkoliv. A tak se dnes vedou víceméně bezradné debaty na téma krize zastupitelské demokracie, nejen na evropské, ale i na národní úrovni, právě tak jako o rizicích demokracie přímé. Přitom vrátit se do úspěšných prvních, řekněme, monetovských let evropské integrace, kdy se všechno důležité řešilo bez větších rozpaků na mezivládní úrovni, řešilo a rozhodovalo bez veřejnosti, dnes již nelze. Neosvědčil se svého času ani pokus o netradiční metodu rozhodování, myslím tím onen rádoby spasitelský konvent, který byl spíše okázalým divadlem, než demokratickou dílnou. Podle toho to i dopadlo. Dva ze zakládajících členů Unie řekli tehdy ne, i když si nikdo nemohl být jist, co tehdy vlastně odmítli. Můj osobní dojem je, že se v Bruselu nejednou příliš, jak se říká u nás,
tlačilo na, na pilu v méně podstatných záležitostech. Často to byla rozhodnutí, která pak byla nejvíce kritizována, i když mohla být věcně správná. Třeba předběhla svoji dobu. Myslím si, že se často chtělo a chce víc a rychleji, než bylo nutné a reálné. Že se politici a úřednický aparát v Bruselu do pochybných aktivit někdy jakoby nutí, snad aby ospravedlnili svoji skvěle odměňovanou existenci, mnohými zpochybňovanou. A dávají tak zbraně do rukou protivníků. Nevím, jak je to jinde, ale u nás byste našli nejvíce odpůrců mezi těmi, které iritují některé zcela nepodstatné směrnice týkající se detailů v ochraně spotřebitelů. Teď je hitem za zákaz českého pomazánkového másla, protože to není máslo. Je ten zákaz na místě, ale stojí to za to. Kolik hlasů odpůrců Unie to přinese? Třeba být realisty i v odstraňování tzv. Demokratického deficitu. Pochybuji totiž, že se ten deficit dá odstranit. Myslím si však, že jej lze postupně poněkud zmenšovat a že s ním pak bude možné žít bez pocitu, že se musí něco za každou cenu, co možná nejdříve udělat. Například byl to pro mě docela silný zážitek rozčarování z toho, když bylo 10 států aspirujících kolem zlomu tisíciletí na členství vypuštěno na, na tzv. Regatu. Po několik let žili vlády a parlamenty o něch států v atmosféře permanentní legislativní smršti a úzkostlivě jsme očekávali každoroční letní vysvědčení, které jsme dostávali podle jednotlivých předmětů, jako kdysi ve škole. Byli jsme plni obav, zda budou do Unie vpuštěny 2 či 3, možná byly i 5 nejrychlejších, to jest nejlepších adeptů. A otázka byla, zda mezi nimi budeme. A pak byli najednou vpuštěni všichni, všech 10. Mnozí jsme měli pocit nefér hry, anebo bezradnosti těch, kteří co si odstartovali a nevěděli, co vlastně dělají, co chtějí. Některé mimořádně důležité reformy, zejména pokud je o fungování právního státu, prosazené jen na papíře a nikoli do života institucí a veřejného mínění, se pak museli ukázat jako zbrklé, povrchně provedené, nejen personálně nezajištěné. Bylo to vytírání zraku. Vytírali jsme zrak Bruselu i sami sobě. Takových případů nerozumného tlačení na pilu by bylo možné uvést víc. Tempo rozšiřování a prohlubování Unie bylo podle mého nemoudře rychlé a hlavně nepromyšlené, anebo se nemělo tlačit na ty pily skoro zároveň. To se pak neobešlo bez neblahých důsledků. Myslím si, že eurozóna měla být zaváděna obezřetněji, ale to už ví dnes asi každý. Unie by podle mého měla provést klidnou inventuru neúspěchů a omylů. Dát sama sebe do pořádku, skonzolidovat se, napravit napravitelné chyby. Zrušit nepovedená pravidla a špatná rozhodnutí bez obav, že ztratí tvář. A ne se pouštět do dalších závodů za nejistými cíly. Rád bych lépe porozuměl tomu, co nás, ano, dnes už i nás, i když my jsme tam v posledních letech spíše jen statovali, co nás v Bruselu žene do nerozumného tempa reform, či spíše změn. Když k tomu tempu přidáme neproniknutelný bruselský jazyk, plný zkratek a šifér a ekonomizující hantýrky, lépe rozumíme těm, kteří letos do Evropského parlamentu volit nepůjdou.
Ta hantýrka je jakýmsi poznávacím znamením zasvěcených, ale pro normálního člověka je neproniknutelnou bariérou arogance. Starost o stručný, srozumitelný jazyk byla mimo jiné velkou a trvalou starostí i Václava Havla. S jeho výjimečným citem pro sebemenší slovní faleš trpěl nejen on směšnou nemotorností bruselského jazyka, ale právě i jeho arrogantní povýšeností. Jako by se jim říkalo, ani nepředstíráme, že chceme, abyste nám rozuměli. Vím, o čem mluvím. Když byla hotová tzv. Ústava pro Evropu, pokusil jsem se s kolegou, českým novinářem žijícím evropskou problematikou ve Spolkové republice, přeložit těch několik set stránek textu ústavy do, dejme tomu, 20-stránkového pro každého čitelného textu. Nic nemožnějšího jsem nikdy v životě nepodnikal. Tato nemožnost usvědčovala autory z toho, že se zcela minuli nejen s žánrem. Že je ten text, o kterém se mělo hlasovat v referendech, nepřijatelný, bylo přece zřejmé. Když jsme byli s překládáním v polovině, ústava byla naštěstí odpískána. Něco jako time-out potřebujeme možná všichni. Jistě ovšem ne tehdy, když se odvracela a dosud ještě odvrací bezprostředně hrozící finanční a ekonomická krize. A nebo když Unie dnes hledá účinné postoje k tragickému vývoji situace na Ukrajině. Ale tehdy ho potřebujeme, když řešíme, co dál. Nemyslím time-out, přestávku jako oddech, ale jako zjednání si klidného odstupu, který umožní vidět stav Unie nejen z hlediska jejich kritiků a odpůrců, ale i z hlediska o něch bezradných a dezorientovaných, docela jinak bezmocných než za času Havlova disidentství. S kým se o tom všem mají komisaři a poslanci v Bruselu radit? Doufám, že ne všechny politické reprezentace národních států jsou, byly možná, tak laxní k budoucnosti Unie, jako byly ty zdejší. Značné rezervy Unie jsou v nedostatečném zájmu národních parlamentů o unijní problematiku. Tam je dnes, jsem o tom hluboce přesvědčen, ten největší díl demokratického deficitu. Je větší než v bruselských orgánech. Ku příkladu naše poslanecká sněmovna, mluvím o sněmovně, nikoli o senátu, nechává už dlouhé roky celou unijní agendu na svém evropském výboru a sama se v plénu v posledních letech zabývala sotva její polovinou, desetinou. Ministři zdejších vlád do Bruselu velmi často nejezdili, posílali tam náměstky. Vládě pak ani nic jiného nezbývalo, než poněkud stereotypně říkat skoro na všechno ne. Věřím, že se to teď bude měnit. Vracím se k aktivnímu občanovi a občanské společnosti Václava Havla. Občan dnes není bezmocný, ani tedy neusiluje mít onu paradoxní moc, o které Václav Havel psal ve svém slavném eseji o moci bezmocných. Byla to moc, kterou měli bezmocní lidé ochotní pro své postoje přinášet oběti, nejen materiální, ale často i oběti na svobodě. Občan je dnes docela jinak bezmocný. Nechce vstupovat do politických stran, a když už volí, pak stále častěji riskantní nesystémová hnutí než zpronevěřilé politické strany. Je bezmocný, protože dnes neví, čemu by svůj dílek moci mohl použít. Neví, proč volit, neví ani koho volit. A už vůbec nerozumí evropské agendě. Chyba není na něm, ale na těch evropských politicích, počínají poslanci, kteří se tou agendou zabývají, aniž by dokázali předvést
své úsilí tak, aby bylo viditelné a srozumitelné. Chybí opravdový politický proces. Místo toho lze jen tušit neviditelné tlaky, vlivy, přísliby, vyhrožování, něco za něco. Ale opravdové volby mezi skutečnými alternativami, hodnotově se odlišujícími, postrádáme. Bezmocná však není, nemusí být občanská společnost. U nás má pořád daleko k tomu, aby bylo onou havlovskou hustou nepřehlednou tkání spontánně vznikající, maximálně různorodou a tedy neovladatelnou z jednoho místa. Ale přesto nedávno objevila nové možnosti. Nerad bych to zakřiknul, ale právě jsme u nás v České republice svědky naplňování jednoho nevšedního plánu, totiž plánu 20 nevládních organizací, které se více než před 2 lety domluvili na spolupráci. Nazvali svůj unikátní protikorupční projekt občanů, podnikatelů a politiků Rekonstrukce státu podle názvu jedné z oněch organizací. Vypracovali návrhy 9 klíčových zákonů, které by měly pomoci od nejhoršího, pokud jde o všechny možné formy rozbujelého korupčního jednání. Dali si tu práci a tak dlouho systematicky obcházeli kandidáty politických stran a hnutí, až nakonec od většiny z nich získali písemný slib, že budou-li zvoleni, budou pro ony zákony pod sankcí veřejného zostuzení hlasovat. To se právě děje. Není možné, aby všechno vyšlo na 100%. Sněmovna má pochopitelně právo návrhy zákonu upravovat, ale už dnes proces schvalování onoho systémově promyšleného trsu zákonů pokročil do té doby nebývalou měrou. Je to, opakuji, netřeba to zakřiknout, už dnes nečekaný úspěch. Nejen proto, že ta součinnost 20 subjektů byl dobrý nápad, ale především proto, že za ním byla veliká, nejméně 2letá práce. A nejen nadšenců, ale i přizvaných expertů, profesionálů. Přitom ovšem celkový stav občanské společnosti u nás není ani zdaleka uspokojivý. Začátkem 90. let to vypadalo slibněji. Pak však někteří velmi vlivní politici zprava, ale i zleva, vypověděli občanské společnosti doslova válku. Nejen proti jednotlivým jejím součástem, ale celému konceptu občanské společnosti. Válku na všech frontách. Tehdy se Václav Havel s Václavem Klausem utkávali v černých soubojích o samou podstatu moderní demokracie. Pro Václava Klause byla občanská společnost útokem na politický pluralismus, parlamentarismus, na politické strany, protože prý si aktivní občané přisvojují mandát, který lze získat jedině ve volbách. Kdo chce něco změnit, ať vstoupí do politické strany, nebo ať si raději založí svoji vlastní politickou stranu. Byla to podle mého zrada i na liberálních a konzervativních zásadách, protože ideál státu, který není zbytečně silný, je myslitelný jedině za předpokladu silné občanské společnosti. Václav Havel by nejspíše společnou aktivitu nevládních organizací v čele s Rekonstrukcí státu a Ekologickým právním servisem přivítal. A myslím si, že by se zamýšlel nad tím, zda něco takového nemůže fungovat i na evropské úrovni. Několik významných nevládních organizací už přece působí přes hranice státu. Například právě Transparency International, Amnesty International, European Citizens Initiative, Greenpeace. Co vlastně jiného zbývá jako reálná nevyzkoušená možnost? Jistě, že se bude pokračovat také v tom,
to se už děje ve spontánním i organizovaném hledání toho, co se nazývá smysl Unie, duše Unie, hodnoty, na kterých je nebo měla by být Unie zakotvena. Velké vyprávění o Unii, příběh, narrativ Unie. Tedy v hledání toho, co by z členských států a jejich občanů pomohlo srozumitelně vytvořit cosi soudržnějšího, solidárnějšího než dnes. Proti tomu nelze nic namítat. Já bych na takové verbalistické snahy však příliš nespoléhal. U příkladu onen kýžený nový příběh, narrativ Evropy, nelze podle mého vymyslet. Příběh je to, co se stalo, ne co se dá objevit od psacího stolu. Má-li to být skutečný příběh, který se lidé vypráví. V takovém případě byl zpravidla spojen s nějakou obětí, kterou už vůbec nelze inscenovat, zkonstruovat. Právě tak hodnoty, tolik omílané, to nejsou vznosná, úctyhodná slova, ale výsledky často bolestné volby, kdy se v reálné situaci, nikoli na konferenci, lidé rozhodují, co si méně cenného obětovat, čemu si cenějšímu. Hodnoty nejsou vlastně nic jiného, než seřazení vzácného a méně vzácného. Jsou to priority domluvené po nesnadném rozhodování, co třeba obětovat čemu. Nikoli po debatě filozofů a historiků o kořenech evropské civilizace. Není to výsledek dodatečného rozpomínání na minulost, ale pojmenování a rozhodování aktuálních alternativ. Jedna taková je podle mého před námi a my děláme, že neexistuje. Má či nemá se Unie aktivně bránit sociálnímu a jinému dumpingu rozvíjejících se ekonomik, anebo má v zájmu růstu svého HDP rezignovat na to, co jí od zbytku světa po staletí odlišovalo především? Zda má jít ve jménu neoliberálních maxim dovolné konkurence s těmi, kteří zatím nechtějí vědět, co jsou sociální ohledy, práva jednotlivce i menšin, ochrana přírody, péče o kulturní krajinu. Jinými slovy rozhodování, zda má Unie v zájmu růstu své ekonomiky soutěžit i s těmi, kteří vyrábějí laciněji i proto, že kašlou na to, co je nám Evropanům drahé. To je reálné dilema, to je ona situace volby, kdy se skutečně rozhoduje o tom, co jsou a co už nejsou, nebudou evropské hodnoty. To je situace, kdy se rozhodujeme o tom, co jsme ochotni obětovat a co ne. Z takové volby se mohou rodit skutečné příběhy. Nerozhoduje se to ale na setkání specialistů na duchovní dějiny kontinentu. Co by tedy mohlo, mělo účinněji inspirovat, korigovat bruselskou politiku Unie? Jaké prostory, jaké platformy jsou vůbec k dispozici? Parlament ve Štrasburku teď dostane podporu leckde jen 20-30% voličů, kteří do něj půjdou volit. Budou ovšem více než minule volit ty, kteří by Unii nejraději rozpustili. Politické strany na evropské úrovni zatím neexistují, i když zaznamenáváme první dílčí pokusy o jejich zakládání a netřeba tyto pokusy bagatelizovat, ba právě naopak. Referenda jsou, jak už řečeno, raději tabu. Kdyby se referendum konalo dnes u nás, nelze vyloučit, že by zvítězil názor z Unie vystoupit. Na konventy a jiné zhora inženýrsky vymyšlené monster akce si myslím, už nikdo netroufne. Nabízí se tedy koordinované úsilí již dnes aktivních občanů.
vytvořit si svůj vlastní nový prostor, své vlastní prostory a vyplnit je nejen zaujetím a zbytky nadšení, ale také odbornou expertní prací. Pokusit se přijít počase z návrhy, ani ne tak na rekonstrukci orgánů Unie, jako na redefinici priorit. Neřeknu redefinici cílů, protože finalita Unie zůstává moudře otevřena. Opravdu jde především o ekonomické priority, za jakou cenu, a přijít pak po důkladné diskuzi s těmito návrhy zavazovat kandidáty do Evropského parlamentu. Sotva se dá něco stihnout ještě před nadcházejícími volbami. Pokud se toho ale nechopí mladší vzdělaní Evropané, ochotní scházet se k podobným dialogům, jako je tento, kdo se toho chopí. Cest z krize legitimity, soudržnosti, srozumitelnosti Unie je zajisté víc, ale zdaleka ne všechny jsou stejně schůdné. Propojování občanských společností napříč kontinentem je jednou z nich. A je tu jedna důležitá výhoda, nebo spíš záruka. Pokud se to bude dít, nebudou zatím stát vyhlídky na mocenské pozice či vysoké platy v Bruselu. Bude zatím stát věrohodná, idealisticky motivovaná vůle zachránit, oživit ten ojedinělý, skvělý podnik, jakým je přes všechny potíže a krize Unie, Unie států evropského kontinentu. Dnešní pražský evropský dialog není ani první, ani poslední podnik tohoto druhu. Co z něj nakonec bude a zda něco nového, podnětného a inspirujícího přinese, ještě nevíme. Snad by to mohl být prostor především pro mladší vzdělanou generaci. Pro ty, kteří budou s dialogem, který tu dnes v Praze počíná, putovat po Evropě. Prostor pro putující, ze zdola vznikající a spontánně se obnovující a podle potřeb se proměňující konvent s malým K, který spojí dnes i s účinnou pomocí sociálních sítí to nejživotaschopnější z elementů existujících již občanských společností členských států a který s nimi propojí i to, co na nadnárodní úrovni již existuje. Když už tu máme nadnárodní koncerny, proč bychom se neměli pokusit o nadnárodní občanskou společnost? Možná, že pro něco takového je dokonce ten úplně nejvyšší čas. My vidíme Unii jako nedokonalé dílo, ale zároveň se ukazuje, že třeba pro miliony Ukrajinců je naše chybující, ale stále spořádaná a civilizovaná sjednocující se Evropa útočištěm a cílem, pro které jsou tam lidé ochotní pokládat život. Myslím, že je to dnes pro nás, pro všechny, nečekaně zavazující stimul. Myslet a jednat, zároveň velkoryse a zároveň odpovědně. Děkuji za pozornost. Děkuji, Petře Pitharte. Diskuse, která naváže na to, co jsme slyšeli, proběhne dnes večer v 7 hodin a bude dost času na diskusi o jednotlivých tématech. A nyní bych chtěl požádat, abychom se bez dalšího pustili do samotného tématu konference. První sekce se týká Evropy a krize demokratického kapitalismu. A chtěl bych pozvat Jiřího
svého moderátora a samotné řečníky.